Vítězný zápas na Slavě Praha bude hodnotit golman Miroslav Svoboda. Miro, jaký to byl zápas? Tak dobrý zápas, my jsme se měli už vlastně, že jsme se na to připravili delší dobu, na ty dva zápasy s Kladnem a ze Slaví. Je dobře, že jsme oba dva zvládli, ať s tím Kladnem doma, tak teďka tady na té Slavě. Opravdu bych chtěl klukům strašně poděkovat, protože hrajeme fakt teďka dobře a musím říct, že opravdu je ten výkon týmový a když vlastně dostaneme góly na remízu, tak se z toho nebortíme a snažíme se furt srovnat a opravdu se podporujeme a myslím, že tak bychom měli hrát a když tak budeme hrát do konce sezóny, tak nemám strach, že neuděláme nějaký úspěch. Když se dostaneme k průběhu toho zápasu, tak první třetina začátek takřka snový, vedení 2:0, ale potom přišla taková 30 vteřinovka necelá, bylo to nějaký 24 vteřin, 21 vteřin, kdy padly dva góly a bylo to rázem 2:2. Co se stalo? No tak, co se stalo? Těžko říct, je to hokej. Góly padají rychle. Už bych se k tomu nějak nevracel, musíme prostě si na to dát pozor příště, ale hlavní je, že jsme tady vyhráli a dali jsme hned z toho góly, otřepali jsme se opravdu klobouk dolů před náma jako před týmem a máme obrovskou radost, že jsme tady ty zápasy zvládli a jsme na druhém místě, takže my musíme pracovat jenom dál, aby se to štěstí nezakřiklo a opravdu jít si za tím snem a připravit se na ten konec soutěže.